vás u dnešního videa a dnešní video bude rozbalování brandů. A nevím, co v tom bude, takže jdeme koukat. Časopis slavných osudných hvězd. Jo. To je s jídlem jak dělaný. Tak, já začínám a beru si... Rio Mare grilovaná makrela. Asi. Grilované filety z makrely v extra panenském olivovém oleji. Takže takhle. Na to jsem zvědavá. To si dáš sama. To si dám sama. Já ryby nejím celkově. Já makrelu mám moc ráda, já vždycky jako to uzenu. Tak uvidím, jaký bude z tohle. Já si vezmu tyčinky. Havlík. Originál tyčinky se sýrem a solí. Tyhle tyčinky už jsme jednou měli, myslím, že byly ale obyčejné. Byly jenom a jenom solený. A teď jsou se sýrem. No. Kde je ten sýr? Já ho tam mám, nevím jak ty. Já to mám. Nacítím tam sýr. Ale to dobrý. Vypadá trošku suchý, jestli to půjde. Tak, jdeme na další věc. Tohle taky bude asi převážně moje. No. A jsou to Ratio bio kukuřičné chlebíčky. Ty jsou vždycky nejlepší, Ratio umí nejlepší chlebíky. No, ty mám ráda a tyhle budou taky úplně super. Třeba s tou makrelou. Ale mě se podělíš občas. Občas jo. Bez lepku jsou ještě ke všemu. Dobrý. A bio. Já tady mám. Yuppie koktejl syrup z příchutí, nevím, co to třešňový, ale je tady nějaký Mai Tai. Mai Tai třešňový. Třešňový Mai Tai, nevím, co je Mai Tai. Jestli to víte, tak prosím, napište. Asi nějaký koktejl. No, asi nějaký. Asi nějaký koktejl z třešní. Nějaký koktejl Mai Tai, nevím, co to je. Fakt prosím, abych nebyl tady zaplcat. Co do toho třeba patří, nebo patří, tak patří, nebo co to je to Mai Tai, ať jsme trošku odpočí. Mai Tai. No, nechám to být. Vy mi určitě poradíte. Něco tady tahám, nějakou skleničku se sušenými krajnými rajčaty. Ještě to vypadá, že to je uzený barbecue. Bože můj, jak to může chutnat. Takže tady jsou od FK zase nějaký sušený rajčat. Otevřela. No, ochutnej si to. Bylo to celku dobře. Tak válně už to nechutná. Uzený rajčata nechutná ho dobře. No, jdeme dát. A já tady mám něco, co nevím, zda to bude dobré, protože už jednou nám to nechutnalo. A bojím se toho, že nám to teďka taky chutnat nebude. A ukážu vám to radši. Je to Matoni Spritz, novinka, co se ukázali v televizi. Spritz je takový ten alkoholický nápoj, tonik s tím Aperolem. To je zase jiná značka spíš, tak to je Matoni Spritz, tam to asi bude... Ale Spritz je podle mě něco podobného jak... Nějakej perlivej... napoj. No, tak to jsem se teďka v tom horko-sladké tóny pomeranče. Nevím, je to asi... Tady ty koktejly, já pak nevím, dneska jsem jak úplně mimo. Tady ty koktejly, to já vůbec v tom... Já si vystačím se svýma základníma. Kuba. A mojito. Piña colada. A piña colada. S těma třeba věcma si vystačím a tady ty ostatní to vůbec jakože nevím, takže... Co, ochutnáme to? No, to bude takový to hořký, co jsi už jednou říkal, že to není dobrý. No tak třeba tohle bude, na to třeba bude mít lepší, než to, co tam bylo minule. Vidíš, ten energeták je taky. To byl takový to kyselý, hnusný, co jsi říkal, že ti strašně nechutí. Nechci být Bůh.
Ale tohle je dobrý. Ne. Ah, tonik. To je fakt dobrý, moc dobrý. To mi chutná. My, co jsme ti piváři, tak tady ty drinky moc jakože nemusíme. Tak, ale mám tady poslední věc, zase skleničku jsem schytala. Vypadá to nějakou hořčici. Ha, ta se bude hodit. A je to stejková hořčice od Boneka. Takže to se určitě bude na něco hodit. Tím nic neskazíte. Dobrý. Jsou tady takový jako zajímavý věci. Jako ty rajčata, to mě teda úplně nenadchlo, ale jinak si myslím, že super věci. No, já si myslím, že jako no ne, že by to byl špatný boxík, to neříkám, ale není to ten, který by překvapil, nebo by, který by prostě z toho měli radost z věcí nových. Jsou tady věci, které většinou jsou tady pitíčka, nebo jak já tomu říkám, takový ty kukuřice, prostě plátky, které suchý věci, které se jako nedají k tomu. A to já mám zase radost, abych já bych spíš toho, radši, kdyby tam bylo něco, nějaký energiťáček, nějaká sladkost dobrá. On je na to sladký, já spíš na ty takový jako slaný mi nevadí, jako pro mě i ty tyčinky jsou dobré, ale ne, dneska to bylo, mě to přišlo takový trošku slabší, no to asi nechám na posouzení. A mě se to zrovna jako pěkný, jsem ráda tady za to. Pan Krevu jsem zvedevá, to má ten špic je taky moc dobrý. A ten koktejl, no. Ten jupik třeba bude dobrý. No snad doufám, no, protože ta skořice tam minule, jo, minule švestka skořice to bylo minule. To bylo jakoby, že se to, z toho může dělat i buď horký nápoj, nebo to může být jako šťáv a syrup. A to, a to nám teda moc nechutnalo. Minule myslím, že ani si. Ale zase tohle to může být jako dobrý. To jo, protože třešňový Mai tai jako nemusí být špatný, ale uvidíme. Jo, tak tohle to je teda celý video, jak se vám líbilo. Řekněte nám, jaký máte názor vy tady na ten boxík. Já myslím, že to je zase prostě subjektivní. Každý na to má názor jiný. No, takže my se vám těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště ahoj. Čau.